Žádnou stránku se postaral Tomáš Pilař. Název průvodu je Eros a Thanatos. Jsou láska a smrt, nepřáteli nebo milenci. Kostýmní kolekce Janáčkovy opery se nechala inspirovat dvěma archetypy, které procházejí dějinami umění již od pravěku. A to Erotem a Thanatem. Patrony lásky a smrky, kteří se dle antických bájí vždy vzájemně doprovázeli. Národní divadlo, sekce opera! Ano, láska bývá často strašidelná. Takže my děkujeme Národnímu divadlu, sekci opera. Poprosíme vás, kdybyste malinko odlétali. A my opět poprosíme porotu o bodování. Začíná se nám to hodně dramatizovat. Začneme tedy od středu tentokrát, anebo rovnou od... Ještě chviličku, až se nám dal. Tak, začneme s Danou Herfortovou. 6 bodů. 6 bodů ve stovi. Madame Isabel. Taky 6 bodů. Silva Hanáková dáma. 6 bodů. Motýlek dává taky 6 bodů. A poslední hlasující. 6 bodů ve stoje. Vypadá to, že máme prvního adepta na vítězství.